máme možnost ochutnat. Jedná se vlastně o víno v kategorii suchých vín. Má 1,4 gramy zbytkového cukru a krásné 5,1 kyselinek. Ano, taková barvička je tam trošku, tady to možná není ani vidět, ale ve vůni velice krásně nám tam vystupuje bezový květ. V dochutě samozřejmě, když se napijem, přivoníme. Provětráme trošku vlašský oříšek. Je tam velice krásně v dochutě cítit.
jarky moje, budu vás mít, co budu žít, pro jarky moje. Hej, budu vás mít, co budu žít, vínečka.
jste vlastně sloužící, to jsem tam zloužíval. Za večeru, za jasný, za večeru.